Kružnice, kruh, cvičení 3. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Dáme se do prvního tvrzení. Kružnice K se středem T poloměrem 2 cm má větší průměr než kružnice L se středem O poloměrem 3 cm. No, Teď bych ale chtěl vědět, jaký je vlastně vztah mezi tím průměrem a poloměrem, který je udán v tom zápisu těch kružnic. No a já si pomůžu nějakým náčrtkem, abych si osvěžil. Takže tady mám střed nějaké kružnice, takhle jsem načrtnul kružnici. A co je? Průměr, jo, to je ta úsečka, co prochází středem a protíná kružnici ve dvou bodech. Značíme D. A poloměr to je jenom od středu k tomu jednomu bodu na jednu nebo na druhou stranu. Takže tohle je R, a tohle je také R. Já teda mohu napsat, že D rovná se R plus R, 2R, čili tato kružnice s poloměrem 2 cm bude mít průměr 4 cm, 2 plus 2. 4 cm, takhle. A tato bude mít průměr 3 plus 3, 6 cm. Tak a co je to tady za tvrzení? Že kružnice má, tato má větší. No to teda nemá. 4 je méně než 6. A já teďka na to koukám, proč já to počítal. Když má něco menší poloměr, tak to musí mít také menší průměr. Když to dvakrát zvětší, no. no, jo, dobře, no, tak aspoň jsem si to uvědomil. Dobře, tady křížek dělat nebudu, ale nadřel jsem se. Jdeme dál. Kružnici M se středem R, poloměrem 30 mm, můžeme popsat také kružnice M se středem R, poloměrem 3 cm. Ano, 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 to jsou dvě možnosti. Vždyť 3 cm rovná se 30 mm. Čili tu samou kružnici já mohu zapsat jako střed a ten poloměr v milimetrech nebo střed a ten poloměr v centimetrech. Jedná se už o tutéž kružnici. Ano, mám dvě možnosti. Jo, zapomněl bych. Tady je to pravdivé. Křížek. Ha, další. Kružnice L s průměrem 5 cm má menší průměr než kružnice T se středem T a poloměrem 3 cm. Hm, zase ty průměry. Takže tady ta kružnice má průměr 5 cm. Ale tady znám vlastně jenom poloměr. Tady jsem si ukazoval, že dva poloměry je průměr, takže tato. Kružnice T bude mít průměr 3 plus 3 6 cm. A teď si to ještě jednou přečtu. Má menší průměr, L má menší průměr než tohleto. Jo, 5 je méně než 6. Dobře, vybereme. A poslední. Rozumím popisování kružnic? No tak já si myslím, že ano, ale ještě jednou se to pokusím, pokusím dokázat, že tomu rozumím každá kružnice má střed, jenom jeden, a je to čára, kterou popisujeme malým písmenem. A když chci tu kružnici popsat, zapsat, tak píši kružnice T se středem S a teďka přijde číslo, které udává poloměr té kružnice. Takže nějaké číslo a teďka to může být v centimetrech, milimetrech. No, kdyby to byla hodně velká kružnice, tak v decimetrech, metrech. Dobře. Já si myslím, že tomu rozumím, že to umím, tak to dám. Že to je. No a podívám se na řešení. Zajímají mě ty předešlé tři. Jo, mám to dobře. Fajn. Hodně jsem se teďka procvičil v porovnání průměru a poloměru. Už vím, že. Průměr rovná se dva poloměry. Tak, pamatujte si to taky.